Když se podíváte, tak naše těla jsou prakticky stejná jako u jiných savců. Máme dvě oči, máme nos, máme ústa, máme zuby, máme čtyři končetiny. A přesto my lidé se cítíme, že jsme tak někde nahoře a ta zvířátka jsou někde dole. A my se nestydíme jenom za svá těla, my se cítíme i za jeho projevy. Je to tak nebo ne? Já to tak alespoň cítím. Já si třeba vzpomínám, je to už 40 let, a vám to říct můžu, 30 let, 40 let už to je. Když jsem byl na vysoké škole v prvním ročníku, tak jsme všichni milovali krásnou dívku. Měla se Tamara, do dneška si pamatuju, vysportovaná, štíhlonka, brunetka, obrovské oči. A jednou jsem šel po fakultě a byl tam na lístečku napsáno, organizujeme lyžařský výlet do Krkonoš. Výbava, běžky, boty není určeno pro začátečníky a středně pokročilé, pouze pro pokročilé lyžaře. Já jsem v životě na běžkách nestál, jsem se napsal asi na třetí místo, že pojedu. A když jsme tam přijeli, tak nás bylo 11, nebo nás 10, aby 10 bylo nás 11. A teď jenom ten kontrast mezi tou krásou a těmi projevy toho lidského těla. My jsme z Baťohy šli na nějakou horskou chatu, nešli jsme příliš rychle, ta Tamara šla první. A najednou se zastavila a říká, víte co, tady to takové krásné, já se budu pokochat pohledem do údolí a vy zatím pomalu běžte, já vás potom doběhnu. Ona se nechtěla kochat, ona se chtěla jít na záchod, ona se to stěla přiznat. A co se nestalo, když na ten záchod šla, tak ten produkt toho jeho trávicího ústroje nespadl do sněhu, ale spadl na zadní část té lyže. A protože byl velký mráz a jasno, tak samozřejmě přimrzl. To by nebylo ještě nic tak hrozného, ale ona si toho nevšimla. A jak nás doběhla, tak už z dálky volala stopa, stopa, jako to znamená, že my, co jsme tak neuměli, tak jsme museli z té stopy vysoko do nás přelížděla a jak kolem nás běžela, jsme si samozřejmě všichni všimli. Ono si nešlo nevšimnout, z toho se kouřilo ještě u toho česka. Tak nás všechny předběhla. A stopa byla jasná. A ještě vykřikovala tady někde od někud z Česka, říkala, hele, já jsem to tam vyblejskla, to bylo fantastický, ty pohledy. A no nic, dojeli jsme na tu chatu a to nejsem o tom, to je jenom začátek toho povídání, už bude rychle, ale proč o tom mluvím z hlediska psychologie? Až jsme byli u té chaty, tak si toho teprve všimla. A teď kdo mi to tam dal? Ale to je hloupý vtip. A samozřejmě jsme se tomu všichni zasmáli a pak večer při večeři řekla pro komunikaci a pro psychologii tu smrtelnou větu. Nikomu to neříkejte. Tohle má takovou docela sledovanost na internetu, takže zdravíme Tamaru. Já myslím, že už se nebude dívat, no už bude někde před důchodem a tak si ho třeba neumí s počítačem. Chtěl jsem říct, já už jsem to povídal mnohokrát po lyžařských výcvicích, takže ona už to ví, že to povídám. Ale teď ta pointa celého toho, co, proč to vlastně říkám takhle na začátku. V tu dobu nebyly mobilní telefony, nebyly informační sítě, nebyly informační technologie, ale druhý den to viděla celá fakulta v Olomouci, další den celá Univerzita Palackého. A pak, když jsme se vrátili zpátky a Tamara přišla do menzy, tak všichni stichli a už to začalo. To je ona, no, to není možný. Taková krásná holka, takovou věc. Takovou. Je. A tím jenom si říct, že my lidské bytosti, věci, které jsou zcela přirozené a normální, považujeme častokrát jakoby za takové nepříliš kultivované pro nás. A my se za ně jakoby stydíme. Tak já jsem začal takovým, no, odrazil jsem to od této věci, to naše dnešní povídání. A s tím souvisí potom další věc. Teď jsem myslel, že třeba sahneš do tašky. Že to ukážeš. Takže já jsem si byl odskočit dneska odpoledne a takovýhle je to. Zda být či nebýt, že? Ano.